Takže ahoj, my vás vítáme u naší první informačky. Tento kanál by se zabýval nejspíš vlogy a střílečkama. Můj kámoš, který mu říkám Řihy, nám teď řekne jaký střílečky. Jo. Takže ahoj, já vás teda vítám taky u tohohle videa a v tomhle kanále byly teda střílečky většinou Call of Duty Modern Warfare 3, Black Ops 2, asi taky, Battlefield 3 a ještě, jak se tomu nadává, Warfighter, ne? Medal of Warfighter. To vytočil Heidi na PS3 a jinak ty MVčka a Black Opsy a Battlefieldy, který můžete teď vidět v pozadí, bych točil na počítači. A jinak jsem na nějakém serveru, ani nevím, jak se jmenuje. A ještě by na tomhle kanálu byly vlogy denní a ještě takový jakoby společný s Heidym, třeba když bychom si šli ze školy nebo tak. No a ještě máš něco na srdíčku, Heidi? No, jenom, že když bych chtěli pokračovat v těch vlozích a v těch hrách, tak aby se docela hodil odběr, že by to podpořilo. Že by nás to podpořilo. Asi už nic. A teda like nás teda taky podpoří a my se teda s váma loučíme a ahoj. Ahoj.